Bonjour mesdames et messieurs, je vous invite et bienvenue à notre compétition 4 contre 4. J'espère vous allez avoir envie et j'espère notre compétition va être amusante. À la compétition, le professeur participe contre les étudiants. Et plus les étudiants sont les enfants de le professeur. Maintenant je vais choisir 4 professeurs. S'il vous plaît, tu peux aller ici. Vas-tu? Allez ici, s'il te plaît. Hotel. Hotel. Non, c'est juste là. Hein? Tady slyšeli jenom své 4 učitele, máme tady 8 jmen učitelů, jenomže jenom jména učitelů, kteří mají tady na gymnáziu své děti. Takže pokud vylosují učitele, tak poprosím jeho ratolest, aby přišla sem. Le premier profesor je monsieur Petrák. Takže pokud je tady pan profesor Petrák, pojďte sem, prosím. A Aleši ti taky. Madame Trojanová. Madame Rožová. Monsieur Bareš. Asi poprosím staršího ze sourozenců Barešovi. Je tady pan profesor Bareš? Není, tak... No tak já to... Madame Pivoňková. Takže poprosím děti, aby si sedli tady a učitelé tamhle. Takže naše soutěž spočívá v tom, že v těchto týmech budete hádat, připravili jsme si pro vás jednotlivé živé obrazy, které vám tady předvedeme a vy, když to uhodnete, tak to nejprve zapíšete, potom zatroubíte na tu věcičku, kterou jsme vám tam dali, já k vám přijdu a řeknete mi to. Tým, který to první uhodne, dostane bod. Na konci bude vyhodnocení a máme takovou malou cenu pro každýho. Budou to živý obrazy, který když uhodnete, tak to zapíšete, zatroubíte, já k vám přijdu a potom to řeknete a kdo to bude řekne první, tak získá bod, pokud to ovšem řekne správně. Jo, ještě pozor, vždycky budete hádat osobu, u které bude šipka. Takže vlastně, abyste to neměli tak jednoduchý. Takže můžeme začít, no. S'il vous plaît, le premier sem. Ah, Monsieur le Président. Bonjour, mesdames et messieurs. Je vous présente ma femme. Madame Sarkozy. Přesně, prosím. Přesně to nevíme. Víme, že je modelka pěkná. A jak pak se jmenuje? A měla problém, že byla nahatá. Ano.
mi to uznat. No dobře, tak jmenuje se Karla Bruni. Pánové a paní profesorky mají bod. Tak s'il vous plaît, le deuxième scène. Le troisième scène, s'il vous plaît.